O co ti jde? O co ti je? Tak jsem tady! Vodka, co? Cože? Ale myslím, že to bude jako italská pizzerka. OK. UK Vibes, osmička, vyrážím, potom sraz s Dungeon zástupcem, potom UK Vibes a budeme UK Vibit. Let's go. Vymyslej tím, že jako ještě možná po delší době jedu na akci, kde nejsem jako interpret a fakt dobrý, fakt se těším. Takže vyrážím na UK Vibes, food, meat, Eskimo dance, uvidíme, let's go. Takže stanice je číslo 1, Reached, pizza, vole, myslím, že to bude jako italská pizzerka, ale bohužel. Samozřejmě co-CEO Dungeonu, Prnold in this beach, let's go. Takže jdem to zkontrolovat, já si dávám celou pizzu, on nebude jíst, tak uvidíme. Podáme report, jako tady, jo. Jo, jo, tak jsem chtěl. Jezus, tak to jsem zvědavej, kámo. Tady nás vykupu normálně. Na širokou uhle. Jak otázky Václava Moravce. Dobrou chuť. Výstavu. A dej si taky, jestli chceš, ne, ty fakt celý něco řekni. Kde se vidíš za 5 let? Ty pičo. To je jak, když jdeš jako na pohovor, to hora. Co nám můžeš nabídnout? Ty vole, ne, asi. Pár kepnutej dungeon na 1000 lidech. Považuješ už něco z tvojí minulosti za tvůj prime time, nebo si myslíš, že to teprve přijde? To je už ty. Jenom rap, jenom bejt rapper, nebo... A zbytek se rozhodí na Hero Hero. Jo, no, to vím, vole. Dám se pohledat. Máme tady lehkou prekérní situaci, myslel jsem si, kámo, že nic, že sem přijedu, budu mít pohodu, ale Tapsoy tak nějak jako lehce vypadl DJ a scháníme teď kompa, flešku asi máme a já mám na Google Drive selekci beatů, takže jdu do práce, kámo, děkuji. Víš, co je nejlepší trošení na takovýchhle setech, těle těch spontánní, že to vždycky bývá největší vražda. Super, zadarmo, let's go, vraždíme. Takže tady jsme s Tapsem ve finské sauně. Ty pičo. To je zlo teda. Soubor nelze stáhnout. Nech toho. Jako rozhodně se to tak chováš. Jdu se podívat do tento počítač. Když tak... jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat. Come on. Pojďte se na nás snažit, kdo snad přičítej mě za slovo, dělej si zápis. Závist, cejte mě závist, čůte okolo. Během toho procesu, kdy já jsem se tam jako lámal u toho notebooku a snažil jsem se dokopat ty beaty na flešku, tak už probíhala show Richieho a Majloše, který to pořádají tu akci Kosteleckých Riders a nám fakt začínal hořet u prdele, protože docházel čas. Stažené možná soubory, vole. Se 30 giga volnej. O co ti jde? O co ti je? Toho videa to není úplně poznat, ale ten notebook, který jsme měli k dispozici, samozřejmě jako chvála páně za něj, ale byl to fakt bolest s tím pracovat, protože na každý druhý klik jste musel čekat asi 9 až 12 vteřin. Prostě v píči. Jsem tam ze sebe vydal nějaký jako random zvukový efekty a ta rychlost stahování byla úplně hovně i přes hotspot na 5G signál. Takže to bylo fakt jako velmi intenz zážitek. Tohle se v životě nestalo v historii Google disk a stahování souborů. Že by jako to nešlo stáhnout. Komprimování na těch souborů a paní dělat... A nemůžeš stáhnout tu složku? Zkoušel jsem právě. Nelze. Kde je jako rozum. Zkomprimováno, takže začneš stahovat snad jako každý normální počítač. Připraveno ke stažení. A drive download, zbývá pouhých 18 minut, 26 minut. Ono se to rozjede. Zvuk. Zvuk. Jako vodka, co? Cože? Jesus. Čím víc budeš klikat podle mě, tím víc. Tím víc to zpomalíš. Čum no. Čum.
nech to bej. Nedejchej. Takže ty jsi, vole, skončil v práci? No, jakoby, skončil jsem v nějaký práci, abych mohl dělat jinou. Vím, kolik tam je beatů a když se to musím po 2 16, a my počítáme, na kolik to dá. Ale mám tam Terorist. Někde, takže to můžeme dát jako single, okay. A tohle jako single a tím natáhneme třeba 7 minut. A pak 20 minut čistých a 20 beatů tam bude. No, takže to jsou věci, na kterých sedím. Hochu, hochu. Tak jde až vědu, když říkám, ty vole, co to je za flow. A pak tam dropíš toho starýho taxikáma, úplně jenom to piči. A pak zaspátky, a jak se to tam přelejí. Ale ještě to, jakoby, jak to bylo ještě podepsaný tím, jako, tím o čem tam mluvíš, kámo, ježiš, je, jako tohle, ale budu rincit jako hodně. Okay, okay. Hodně. Big up Kosmos, učil nám jeho notebook, měl tam novou flešku. Naštěstí se to povedlo a tak jsem to na flešku, na Rekordbox nebyl čas, protože to trvalo hrozně dlouho. Takže jsem tam šel na ostro a nabehli jsme prostě na stage. Po Tapsovém setu nastal takový jako krátkej FTH takeover. Dám sem pár highlights toho setu, který jako byly fakt nejlepší. První klip, který teď musím dát, je největší mindfuck prostě. Vemte si, že tam je, já nevím, zhruba 7 jako MCs, který dávají back-to-back set a já do toho hraju grimeový instrumentály, který mám jako backup prostě. A random jsem tam měl ještě demo beatu na náš latest single FTH Stylin, klid. Utřít pracha, ten bordel vyníst, je potřeba tady teď vyvětra dýmo, toho, jak tady vyhořel půj dým. Ten jsem dropnul a do toho Donny D dropnul bars z toho songu. To je prostě jedna z tisíce, kámo, to sejde zrovna v tu chvíli. Ty v tom klubu, kdo ten song už znají, tak absolutní výbuch, prostě konec. Naschledanou. A pak se prostě klasicky stříleli bars, beaty a byla z toho taková jako reload season klasicky. Takže UK Vibes byl velký vibe. Big up Richie, Miloš a všem, kdo se podílejí na organizaci UK Vibes. Byl to 8. ročník. Jsem strašně rád, že na východě Čech se děje něco takového. Doufám, že prostě v tom budou pokračovat a já i tady nějakýma píčovinkama na YouTube třeba tomu budu moc pomoct a já bude moc zajistit jako lepší účast lidí a tak dále do budoucna. Takže let's go, východ Čech, grime, let's go.